Dobrý večer. Já si myslím, že je jako výborný, že se do druhého kola probojovali jako dva kandidáti se smyslem pro humor. To je podstatný. Teď je otázkou, co má kdo nabídnout, no. Já si myslím, že potřeba se vžít do situace. Co by bylo, kdyby byl ještě pořád režim? Tak co by asi ten, který z kandidátů dělal? Tak si myslím, že Miloš třeba by byl jakože na prognostickém ústavu. Tam by pil toho svýho Turka z té jazzvičky jako vykovaný v SSSR. No a co by dělal Karel, no? Tady by mu hnil Tetínsko-Vchyňský kanál jako na spalování dříví a pluli by tam komunistický splašky. No, takhle. Teď je otázkou, co má kdo nabídnout. Tak Karel může Zemanovi nabídnout Becherovku, že jo? Ano. No a co může nabídnout Zeman? To je otázka. Takže moje volba je jasná.